Robert Záruba a Petr Vichtner, čeká nás divoká bitva mezi La Chaux de Fonds a Rapperswilem. Připravují se na vazování. A potom zůstává na holi Jašina. Střílí! Jašin se zmocňuje puku. Ve středu. Střílí puk z místa před brankou. Tvrdý kopec. A potouč má Rapperswilu. Pálí! A máme tu offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Rapperswil. Je volný, posílá puk dál. Brankář podržel puk. Sudí dává signál pro hazování. Hazování vyhrává La Chaux de Fonds. Rapperswil se zmocní puku. Rychle vystřelil puk. A drží moc dlouho. Bude se vhazovat. Varlamov vyhrává v hazování. Cílí. A je tam, to byl ale rychlý gól. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Nedalo to moc práce a už vedou. Soupeři by si měli dát pozor, protože teď bude těžké je zastavit. Ale jo, ten mu to nandal, to byla pořádná rána. Máme tu hazování. Varlamov získal puk. Stojí sám před brankou. Obránce zastavil celu. A brankář tohle prostě musel chytit. Prohrávat o dva góly krátce po začátku zápasu, to by se jim vážně nelíbilo. Celel puk. Zachytává celu. Potom získává Fedotěnka. Dva na jednoho, pálí z místa před brankou. Tenhle gólman má rychlé nohy a proto je jeho vzpřímený styl tak efektivní. Střelci musí mířit do rohu, aby se přes něj dostali, protože je skutečně velmi pohyblivý. Střílí puk na bránu, neprošlo to, zblokovaná střela. Když si nedáváte pozor, snadno vás někdo pošle k ledu. Hráči se sjíždějí na vhazování. Střílí! A tohle tak nechytil. Je za brankou. Dostal ráku. Vypálil puk z místa před brankou. Posílá puk rychle dál. Prutká! Našel do plán, má puk pod kontrolou. Tuhle střelu také chytil. Střílí puk na bránu. Puk získává La Chaux de Fonds. Dva na jednoho, sundal ho. Pálí na bránu. Reflex golmana právě zachránil jeho tým od dohánění dvoubrankového náskoku v první třetině. Se opět začíná. Puk na bránu. Skóruje a upravuje na 2-0. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstím.
Jsme teprve uprostřed první třetiny a už vedou o dvě branky. Zajišťují si výhodnou pozici hned na začátku. Posílá prudkou ránu. Střílí na bránu. A potouč má. Björling se dostává do postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Lašo de Fon. Pálí puk na bránu. Nechal si puk pro sebe. Tenhle brankář to s pukem opravdu umí. Jasně, Roberte, a to hodně pomáhá jeho obráncům. Když někdo nahodí puk na branku, je to skoro jako mít na ledě třetího obránce. Rychle střílí. Obrana blokuje střel před pukou. Náraz. 2-1. Pálí. Rap rozvěl. Je u puku. Rozhodčí píská postavení mimo hru. Tomuhle borci stačilo pár pokusů a protlačil puk do branky. Když chceš být svému týmu užitečný jako útočník, musíš se soustředit na to, aby spálil tak rychle a tak často, jak jen dokážeš. Vláš. Úder bokem. Skóruje a zvyšuje na 3-0. Získává Raprovku. 1-1. Utrpěl sračku. Střílí puk z místa před brankou. Ponikarovský. A další střela. A zase to vykryl. 1-1. Rychlá střela na bránu. Další střela. Ponikarovský. Vypálil dělovku. 2-1. Pálí z voleje. Skvělá rána. Björling. Trasel tyčku. Je za brankou. Střílí. Puk si bere. Lašo de Fon. Rozvil z puk. Byl navažený na Martinel. Zachytil puk. 1-1. Tím končí první třetina a stav před přestávkou je 3-0. Vítejte zpátky u dnešního zápasu. Oba týmy nám už dnes předvedly své slabiny. Teď uvidíme, který tým toho dokáže patřičně využít. Hlasování skončilo úspěchem pro Martina. 1-1. Pálí. Znovu zápsa. Puk si vzal. Ponikarovského. Pálí příklepem. Šenfist je za brankou. Posílá dělovou ránu. 2-1. Vystřelil zleva. A dává gol. Druhá třetina sotva začala a vyrovnání. Stačí jen dva góly. Varlamov vyhrává hazování. Střílí puk na bránu. Zblokovaná střela. Střílí na bránu. A střela je zastavila. A tohle také chytil. Vystřelil. Varlamov a bere puk ke středu. Střílí puk na bránu. Brankář drží puk moc dlouho. Je připraveni na vazování. Vazování vyhrává Lašo de Fon za brankou.
Jeden na jedno. Byl složen Emi. Týmla shot of form. Akci. Je volný. Střílí puk. Puku se zmocňuje. Rapper z Vilu. Posílá puk z místa před brankou. Zdává se puk. Znovu ráno. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen. Za napadení. Rozhodčí to dobře viděli. Bylo to jasné napadení protihráče a zasloužený trest. Šorpon si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce je potřeba vyvinout tlak. Když obuci nepřipíšou bod, posílí si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Jeden na jedno. Stojí sám před brankou. Dva na jedno, Zacha. Puk získává Lašorfon. Opět střílí, střílí puk zprava. Střílí ze všech sil. Další zákrok. Volman drží kotouč. Zatím má za dnešek na svém kontě jednu asistenci, ale i to někdy stačí k rozehřátí. Přesně tak, jeden bod často spustí lavinu další. Nazvání pro Jašina a odvádí kotouč ke středu hřiště. Celou dělovku. Björling zkouší se obtočit kolem brány. Přerušuje kombinaci soupeře. Cílí puk na bránu. Zela zastavila před brankou. Výmla shot of form. Získá puk a vidíme od nich. Tvrdě střílí. Voláš. Vytářce. Gól, za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Hazování vyhrává Prapil. Jeden na jedno. A sadil svížnou ránu. Ještě to schyta. Puk získává Rapper z Vilu. Tvrdě střílí. Vystřelil puk. Další rána. Nepročil to. Zblokovaná střela. Byl složen v zemi. Obtáčí se okolo kace. Opět chytá. Celou tu. Offside, Lašorfon. Rapper z Vil dnes hravě proráží obranou. Používají rychlé a přesné přihrávky a hledají mezery v defenzíve soupeře. A to je rozdíl mezi jejich a soupeřovou ofenzívou. Celá na branku, z místa vedle brány. Je za brankou. A tady je Fedotěnko. Střílí ze všech sil. Vypálil dělovku. Tvrdý konec. Vrací se za svou branku. Zvuk klaxonu ohlásil konec třetiny, je čas na klobásu, stav před přestávkou je 4-1. Po dvou třetinách se dostali do problému, ale karta se pořád ještě může obrátit. Pojďme se pustit do poslední třetiny. A potom zůstává na holi Jašina. Tvrdě napálil puk. Obránce zastavil střelu. Pálí na bránu. Dva na jedno. Tvrdě střílí z přihrávky. V rohu. Další pokus. Střílí puk na bránu. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Připravují se na vazování.
Hazování vyhrává Paprofil. Střílí puk z místa před rankou. A puk má Lašovko. Tvrdý konec. Je volný. Střílí puk z místa před rankou. Puk získává Lašovko. Válí z voleje. Konec. Na puk se vrhá Fedotěnka. Cílí gól Otyč. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól. Hazování vyhrává Lašovko. Vystihl přihrávku. Jeden na jednoho. Vypálil puk. Prvý konec. Paprozvil. Má kotouč. Pálí. Lašovko. Má kotouč. Paprozvil dnes předvádí velmi ukázný hokej. Ano, vyhýbají se trestné lavici a to je zásadní výhoda, protože při hře oslabení je dost těžké se ubránit. A je to gól! Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Jeden na jednoho. Rychle do střelouku. Máme tu další střelu. Zachytává střelu. Stojí sám před brankou. Obral soupeře o puk. Je volný. Celý puk z místa před brankou. Utrpěl náraz. Tým Lašovko se zmocňuje kotouče. Šarmkvist nahodil puk do útočného pásma. Střílí puk na bránu. Opět zásah. I kotouče se dostal. Polí Karabskýho. Dva na jednoho. Za brankou. Lašovko se zmocnil puku. Střílí puk zprava. Střelil puk. Lašovko se dostává ke kotouči. Střílí. Dva na jednoho. Skóruje s celou podhorní tyč. Dokáže si kontrolovat kotouč tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. Puk bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Paprozvil. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstím. Sudí dává signál pro vhazování. Jašin, diskusu, tvrdý kvěc. A tady je Šerpis, posílá dělovku. A tady je Šerpis. Jeden na jedno. Posílá puk dál. Znovu zásah. A takhle se dívá Alexej Jašin. Tady střílí z přihrávky. Naprozvil. Má puk pod kontrolou. Míří a rychle střílí. A je to gól a ke všemu hat-trick. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól.
to uhazování. Hazování vyhrává Prasvil. Střílí puk na bránu a puk má Prasvilu. A další střela. Skvělá. Zvoní tyč. 2-1. Stražen Flemy a kutouč má Prasvil ve středním pásmu. Vypálil dělovku. Neohroženě zastavil tu střelu. Rychle pálí. Další střela. Sundel ho. Prasvil v akci. Masakr. Ponikarovský. Pálí tvrdou střelu. Voláš. Znovu rána od kotouče se zmocnil. Šernpista. Rixman drží puk příliš dlouho. Bude se vhazovat. Tvrdý pár. Ponikarovský objíždí branku. Střílí puk na bránu. Puk získává Prasvilu. Střílí! Rixman nepouští gol. Přerušil souhru soupeře. Je volný. Zásah Rixmana. Přes střed. Švýcarsku vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.